8 tisíc fanoušků zaplnilo halu při příležitosti tradičního souboje univerzit. Mezi nimi byli i Eileen Niedrlová a Adam Komínek. Oba byli i na předchozích ročnících a že letos fanzona nahradila tradiční průvod, jim prý nevadí. Jasný, je to super jako na odreagování a zkrácení času před tím zápasem, takže za mě super. Jo, klidně by tady toho mohlo být ještě víc. Fanzónu okolo stadionu si pochvaluje i fanoušek Kavalírů Ondřej Coufal. Tak vidíte to, ani na Kometu nechodí tolik lidí, takže za mě jako je to super. Proč ke změnám došlo, popisuje za organizátory Filip Vojáček. Chtěli jsme zkusit jiný koncept takzvaného ringu na zimáku, protože Rondo nabízí relativně zajímavé plochy okolo ledu, takže chtěli jsme zkusit trošičku jiný koncept. Letos fanoušci volili i úhel pohledu, a to doslova. Nově si na stadionu mohli vybrat místo k sezení. Já si myslím, že ty místenky jsou důležitý krok kupředu, my jsme se tomu delší dobu bránili, každopádně cítili jsme z těch posledních 3 ročníků, že nadešel čas na to ty místenky zavést. Vyprodáno bylo už 10 dní před zápasem. Připravenost hráčů před tak velkým publikem hodnotil i trenér HC Muny Jiří Čtvrtníček. Připraveni na to jsou, uvidíme, jestli jsou dobře připraveni nebo pozitivním směrem připraveni a ne spíš tím negativním. Naše mužstvo se obměňuje každý rok, myslím si, že letos je největší obměna za poslední roky, 8 nových hráčů. A hráči zřejmě připraveni byli. Po 2 úvodních gólech Kavalírů tým Muny vyrovnal a na konci druhé třetiny byl stav 2-2. V poslední třetině nejprve skóroval tým Muny. Pak hokejisté VUT dorovnali na 3-3. 15 vteřin před koncem byl rozhodující gól útočník Muny Tadeáš Jakubec. Masarykova univerzita tak vyhrála nad VUT 4-3. Mysleli jsme si, že to bude těsné, protože tady ty zápasy jsou vždycky vyrovnané. Organizátoři se už pomalu připravují na přesun hokejového souboje univerzit. Od roku 2026 by se totiž zápas mohl hrát v nové Arena Brno. Pro Muny TV, redakce a Jakub Mejzer.